cca 1200 metrů je vyloženě jenom deštný prales. Dívej na to. Tady hit jak svině, vlhkost. A skoro celou dobu teďka pršelo, teďka přestalo, takže točím tohle video. A první den nás čeká v podstatě jenom nějakých pár metrů, něco málo přes 1000 a pak začne do tuhého, protože dneska vystoupáme do 2800 metrů a pak už to bude jenom kámen, savana a pak ještě výš led. Tak se nám pomalu začíná měnit vegetace, přichází to z džungle do savany. Jsme v podstatě cca v necelých 3000 metrech. Vzduch trošku začíná housnout, ale nic, co by kdokoliv nezvládl. No a je to hustý, dívej na to. Když se podíváš kolem, tak vidíš, že už jsme hodně vysoko, protože už jsou tady jenom lišejníky, nic jiného už tady neroste, než jenom polodřeviny. Zrovna prší, což v podstatě tady prší každý den, protože jsem si nevybral zrovna dobrý termín na výstup na Kilimanjaro vzhledem k tomu, že je období dešťů, ale dá se to dělat po celý rok, takže z toho vůbec nemusíš mít strach. No a jak to tak vypadá, tak tady nahoře je náš poslední kemp před tím, než úplně skončí vegetace. Kemp je zhruba 3800 metrů vysoko. No a potom, co tam přespíme a začneme zítřejší výstup, tak už nás čeká jenom vyloženě desert, jenom kamenitá poušť a nic jiného. No a odsud už potom do posledního kempu, kde si dáme chvilku odpočinek a v 1 ráno začneme výstup až na vrchol. Takže to bude pod mě a jsem to rozvědav. Takže ještě jednou dívej na to. Tohle je tak 3600, možná 3700 metrů. Ze savany nám to přišlo úplně do mírného pásu.
šlapeme do posledního hatu, do poslední chaty, kde bychom měli být něco kolem asi 2. odpoledne. Teďka je něco po 8 ráno, takže už jsme v podstatě 2 hodiny na cestě. No a jak vidíš, tak tady už je konec prostě vegetace. A tamhle nade mnou vrchol. A pořád se to vychází docela dobře. Myslel jsem, že už tady v té výšce na 4000 metrů to bude horší, ale je to furt v pohodě. V podstatě jenom, jak tady říkají místní, pole, step by step nebo krok za krokem. A určitě dokáže zvládnout každý. Je 11 hodin večer a my začínáme noční výstup. Čeká nás cca 900 výškových metrů. No, bude to hustý, protože je zima jak cip. Džuba tady zdechá, protože jako Afričan není zvyklý na studené teploty a zimu, což je moje výhoda oproti němu, takže to bude asi prdel. No. Takže drž palce, protože už tady v těch 5000 se hodně špatně dýchá. A jsem zvědavý na to, jak to vypadá v těch 6.